Apoštol infověku. Tak Ladislava Sutnara pojmenoval americký historik umění Stephen Heller. Ladislav Sutnar přijel do Spojených států v roce 1939. Usadil se v New Yorku. Právě tady navrhl velmi prostý, ale zároveň velice revoluční grafický symbol. Když se začaly koncem 60. let používat v běžném telefonním styku závorky, vyznačující směrové číslo telefonního účastníka, byl jen předzvěstí doby, kdy bude technický pokrok zcela zahlcovat člověka informacemi, které si nevyžádal, které nepotřebuje, někdy dokonce ani nechce. Potřebu systematického členění a třídění informací si Sutnar dobře uvědomoval. Byly to právě jeho značky, které pomohly milionům Američanů se několik desítek let netopit v záplavě znaků. Stal se tak průkopníkem informačního designu. On se narodil jako nejmladší z pěti dětí. Nejstarší bratr byl o 25 let starší. A tenhle ten Slávek se narodil babičce, když jí bylo 45 let. To znamená, že to bylo dítě velice hýčkané, velice milované a jak se říká v naší rodině, bylo to dítě, které pozdních rodičů, tedy nesmírně talentované a nesmírně živé. No a chodil na plzeňskou reálku, tam měl permanentní problémy s kreslení, pan profesor si na něj neustále stěžoval, babička to tam chodila žehlit. Nicméně babička Slávka hrozně milovala, takže se to žehlilo na všech stranách a byla dohoda v rodině, že všichni ty bratři se musí starat o tohohle nejmladšího. No a protože Slávek žil jako všichni bohem nadaní lidé, žil, tak řekla bych poněkud nalehko, řečeno slušně a decentně, tak všichni ty bratři se museli na něj finančně skládat. A můj dědeček vymyslel, že to nebude jen tak zadarmo, ale že bude dostávat rodinné zakázky. Tedy kreslil obrazy a za to dostával apanáž. Když mu bylo 17, tak dělal přijímačky na Umprum, jestli se tomu tehdy říkalo Umprum. To bylo, myslím, v roce 1914. No. A to je taková ta typická historka, která naprosto ilustruje tu povahu. Měl přijít dělat rozhodující zkoušku životní. Měl si přinést barvičky, měl si přinést papíry. Když se podíváme to, co namaloval, no, tak je to namalováno na balicím papíru. Tedy papír zapomněl, barvičky snad přines, to nevíme. Nicméně během 10 minut podle živého modelu měl nakreslit kohouta. No a když se podíváme na výsledek, tak se mu to skutečně podařilo. Takovým výjimečným charakteristickým rysem Ladislava Sutnara je nesmírná energie, s kterou se pouštěl do mnoha oborů činností, nejenom tvůrčích, ale také manažerských a působil v nich jako průkopník. Klíčem zřejmě k té motivaci je hrůzný zážitek první světové války. Do níž musel narukovat hned poté, co byl přijat na umělecko-průmyslovou školu na začátku září v roce 1915. Tuto zkušenost měli i další představitelé evropské avantgardy, kteří se potom po válce vrátili nabiti, ne zlomeni, ale nabiti energií sloužit lepší budoucnosti lidstva. Svým výtvarným talentem nedopustit, aby se podobná hrůza stala podruhé. A to byl také Sutnarův zdroj elánu, využít každý pracovní den, každou příležitost, každou minutu k tomu, aby svými silami sloužil každodennímu životu co nejširších vrstev lidí, jak on sám s oblibou říkal. A to se mu skutečně povedlo. Mě to později vyprávěl pan Tigrit, který s ním dělal svědectví a vyprávěl mi, že opravdu, když Slávek přišel, tedy strýc, když přišel, takže to byl jak tajfun. Hyperaktivní, všestranný, že oni seděli, neměli zrovna nějak, měli spíš takovou tu depresi. No a on přišel a jak tajfun, hýřil nápady, hýřil elánem, no všechny postavil do pozoru, všechny srovnal, všem dal nějaký úkol a zase utekl a zase odešel někam jinam. Sutnarova aktivita v exilu. Například grafické úpravy Tigridova svědectví nebo spolupráce se Svobodnou Evropou byla příčinou bojkotování jeho významu v rodném Československu. My jsme samozřejmě po roce 89 chtěli splácet dluh
Mnoha samozřejmě, jak zakladatelům a mecenášům muzea, o kterých se dlouho nesmělo hovořit, tak samozřejmě i umělcům, jejich tvorba byla tak naprosto zásadní, jako byl Ladislav Sutnar. Kontakt s Radoslavem Sutnarem, se synem Ladislava, byl navázán a snažili jsme se proto připravit zpracování díla Ladislava Sutnara. Vyvrcholením této snahy se stala velká souborná výstava, kterou uspořádalo Umělecko-průmyslové muzeum v červnu roku 2003 v jízdárně Pražského hradu. Nejprve se Ladislav Sutnar prosadil v evropském měřítku svými progresivními návrhy hraček, které v Německu vyhrávaly evropské soutěže. Tvary těch hraček jsou poloabstraktní, jsou to vlastně válce, koule a tento důraz na abstraktní tvary vlastně měl v té mladší generaci podporovat fantazii, podporovat tvořivou hru. Hra vůbec byla takovým velkým tématem evropské avantgardy. Vlastně chtěli nahradit práci hrou. Práce neměla být už otročina, ale měla to být tvořivá hra. Jednou z nejdůslednějších pedagogických hraček Ladislava Sutnara byla stavebnice, kterou navrhl ve 20. letech a získal za ni řadu mezinárodních cen. I zde bylo cílem připravovat dítě hrou na budoucí povolání. Ta stavebnice je založená na velice jednoduchém, ale nesmírně sofistikovaném principu. Každá stěna kostky je jiná. A těch variant, těch kombinací je nekonečné množství, které dítě může postavit nejenom budov, ale také konglomerací budov. Takže dítě se stává nejenom architektem, ale také urbanistou. To je úplně nový princip vztahu člověka ke svému prostředí, který Sutnar chtěl tímto způsobem v mladé generaci vychovávat. A stavebnice obsahuje i princip, který se potom realizoval o několik desetiletí později. Princip totiž prefabrikovaných domů, výstavby prefabrikovaných domů, který v 50. letech se uskutečnil ve Spojených státech, no a v Československu potom v socialistické panelákové výstavbě. Politicky zůstával Sutnar sociálním demokratem, kterému byl blízký Masarykův všeobecný humanismus. Na konci 20. let se stal uměleckým ředitelem nakladatelství družstevní práce, spjatého se sociální demokracií, jehož členové na základě svých podílů spolu rozhodovali o edičním programu. Všechny tiskoviny družstevní práce prošly Sutnarovýma rukama a on dal knihám, letákům i časopisům zcela nový charakter. Pod Sutnarovým vlivem se nakladatelství družstevní práce také rozhodlo modernizovat a kultivovat české domácnosti. Průmyslové podniky totiž podobně, bohužel jako dnes, se vzpíraly modernímu designu, moderním návrhům, představě hygienického, účelného, prosvětleného a provzdušněného bydlení, ke kterému také patřily nové užitkové předměty. Družstevní práce založila ateliér Krásnou jizbu, on se stal prvním uměleckým ředitelem a k tomu, aby právě realizoval ty moderní návrhy, tak využil subskripce, to znamená principu předplácení právě v té masové základně družstevní práce. To je krok, který je riskantní, může přinést vždycky do budoucnosti velké finanční ztráty a nepříjemnosti, když se sežene málo peněz, ale Sutnarovi se podařilo jich sehnat hodně. Takže získal kapitál k tomu, aby se mohlo vlastně ty průmyslové moderní návrhy vyrábět, nejenom návrhy jeho, ale i návrhy jeho kolegů. A díky tomuto kroku se moderní design rozšířil úplně masovým způsobem, nebývalým v Evropě té doby, do většiny domácností středních vrstev. Mluví se o řádově 10 000 domácnostech, které stolovaly a které žily moderně. Thank you.
Sutnar také přivedl do družstevní práce fotografa Josefa Sudka. Sudek pokládal za samozřejmost, že dělal reklamní fotografie a pokud nehřeším vůči jeho projevům, tak vdykal, no tak je třeba si vydělat peníze a moc se člověk vždycky může něčím novým naučit. A tohle tom právě obdobně říkal Sutnar. To bylo dědictví takové věcnosti, kterou tito otcové první republiky sebou nesli a kterou my jsme se těžce od nich učili, protože jsme byli v určitým slova smyslu. Plno věcí jsme nevěděli a teprve se dovídali. Výchovný princip Sutnar uplatnil i ve svém scénografickém stvárnění druhé dělnické olympiády v roce 1927, nazvané Zápas nového se starým. Takto řešená moderní scénografie v plenéru neměla dosud v Čechách obdoby. První republika se potýkala také s problémem bytové otázky a bytové výstavby. A k nejzdařilejším pokusům, jak ji nějakým způsobem vyřešit, patřila kolonie Baba na Praze 6, která byla postavena v roce 1932 jako experimentální osada moderního bydlení, která měla sloužit vlastně výchově a takové osvětě v tom, jak moderní architektura a moderní dispozice domů vypadá. Sutnar byl horlivým organizátorem kolonie a jeho dům se stal nejzdařilejší ukázkou úsporného a jednoduchého bydlení, ve kterém je každý decimetr prostoru účelně využit. Pro své unikátní řešení i vzhled byl dům v roce 2001 prohlášen za kulturní památku České republiky. Tato pozdní a nedostatečná ochrana nezabránila necitlivým přestavbám a jeho originální funkcionalistická podoba byla znehodnocena. Sutnar byl vyslán do New Yorku po okupaci v dubnu 1939. Jeho úkolem byla likvidace československého pavilonu, ale rozhodl příkazu neuposlechnout a pavilon za pomoci krajanů dokončit. Návrat domů již nebyl možný. Ten moment jeho začátku v Americe přišel několikrát na přetřes. On sám mě říkal, že tak jako ostatní emigranti z Československa, kteří před Hitlerem utekli, takže ty začátky byly dost těžký. Mluvil mimo jiné o osudu Alena Diviše, vyprávěl o Voskovci a Verichovi a decentně i o sobě, že než se uchytil v Americe, že to chvíli trvalo, já mám dojem, že za takový přelomový rok pokládal 44. rok, tedy dobu, kdy Amerika vstoupila do války a kdy si ho všimli firmy, pro který mohl dělat grafický design. Sutnar našel místo art direktora ve firmě Svíc, která po celé Americe obchodovala s informacemi ve stavebnictví. Využil svých grafických zkušeností a převratně zpřehlednil její do té doby chaotické katalogy. Založil celou tu práci na takovém vědeckém výzkumu, třídění informací a také pozorování optických efektů grafického designu na vnímání informace. Šlo o to, aby člověk ty informace velice rychle našel a pokud je bude chtít znovu vyhledat, tak aby ho nic nerozptylovalo a k informaci se mohl rychle dostat. S tím teoretickým zázemím mu pomáhal Knut Lemberg Holm, architekt dánského původu, a oba spolu vymysleli vlastně takový teoretický přístup k třídění a k vizualizaci informací. Také už v těch 40. letech předpověděli informační budoucnost lidstva. Domnívali se, že v budoucnosti člověk bez informací bude ztracen.
a začali svoji spisovatelskou publikační aktivitou lidstvo na tento moment připravovat. Od něho jsem vlastně poprvé slyšel do hloubky rozebraný pojem té komunikační revoluce nebo toho impulzu, který ovládá světa, který on zdůrazňoval, že jemu je třeba se přizpůsobit a jej ovládnout v tom smyslu kvality výtvarného projevu. A o to se pokoušel i v té reklamě, ale on třeba to, co za první republiky se říkalo reklama, teď se tomu říká advertising podle anglického nebo amerického vzoru, takže to je pouze počátek jedné linie, kterou on vůbec nepodceňoval a pokládal ji za součást své tvorby a jaksi nepohydal ji. Sutnar byl nejenom designér, ale i malíř. Intenzivněji se malbě věnoval po svém odchodu do důchodu, kdy začal vytvářet velké obrazy aktů. Nazýval své obrazy Joy Art, umění pro radost. Umění pro radost všedního dne. A svým způsobem reagoval na moderní newyorskou malbu své doby, o které tvrdil, že je banální a cynická, že rezignuje na hlubší hodnoty. Přemýšlel jsem o tom postavení Sutnarovy malby v obecném kontextu. Pro mě je neoddělitelná od celého jeho díla, protože je to malba povídce grafická, vycházející především z obrysů a něčeho, čemu bych řekl barevné údery. To jsou ty dámské nohy a s těma barevnýma punčochama tak vytržený a tak dále. Vůbec mě tam zaujalo něco, co v americké malbě, řekněme u Wesselmance, který dá se říct, že mu byl dost blízký, tak co tam nebylo tak přítomno a pro mě to trošku, možná že mylně, odhalovalo jeho povahu. Všimněme si, kolik je tam senzuálních poukazů. Ženská noha, ňadra, ženská ruka, teda věci, které zajímají mužskýho, který má prostě obdiv pro ženskou krásu. A mně to vlastně je hrozně sympatický. Žil rád, žil naplno, rád si užíval. No a protože my jsme ze slušné rodiny, tak u nás se říká, že žil poněkud nekonvenčně. A já si myslím, že o tom nekonvenčním způsobu života, ale o tom, že uměl velice užívat, hovoří ty obrazy. Protože tak důvěrnou znalost žen, jakou prokazují, to už musel opravdu znalec malovat. To nemohl malovat člověk, který by ty ženy neznal. Mám dojem, že Sutnar nejen pro nás, Čechy a Slováky, ale zrovna tak pro svět sehrál roli jednoho z těch, kteří jsou srovnatelní v kontextu světa, že prorazili s něčím, co bychom mohli nazvat výtvarnou kulturou moderní civilizace. Civilizace automobilů, mikroskopů, civilizaci letadel,
bohužel taky atomových bomb, ale teda obrovského rozkvětu vědy a techniky, něčeho, co prostě to 19. století nikdy nemohlo dát. A tito mužové, včetně Suttnera, to pochopili a takto aspoň ve Spojených státech to jméno hraje roli a je uznáváno a ohromně mě to těšilo. V roce 2001 bylo Ladislavu Suttnerovi uděleno in memoriam Václavem Havlem české státní vyznamenání za zásluhy v oblasti kultury. Cenu převzal jeho syn Radoslav.